Studenti mi říkali vtip. Když se tě u zkoušky zeptají na něco z české historie, odpověď je Karel IV. Karel není odpověď na všechny otázky, ale byl to nejslavnější český král a taky římský císař. Co o něm víte? Víte, kdy žil, jak vypadal, kdo byli jeho rodiče, jakou měl rodinu, jakou dělal politiku, nebo jaká místa a města založil? Jestli ne, něco pro vás mám. Připravila jsem studijní materiály o Karlovi IV. Budete číst, poslouchat audio, psát a mluvit. Budete trénovat gramatiku a nová slova. A v handoutu je taky hodně linků na další online cvičení. Všechna cvičení v handoutech mluví o Karlovi IV. A vy se o něm naučíte hodně nových informací. Handouty jsou 4 a jsou pro úrovně A1, A2, B1 a B2. Znáte Karlův most, Karlovo náměstí v Praze, Karlovy Vary, Karlštejn, Karlovu univerzitu, katedrálu na Pražském hradě. To jsou některá místa, která založil Karel IV. Až půjdete příště na procházku po Praze nebo pojedete na výlet, budete o těch místech vědět víc. A teď, kde najdete handouty? Tady. Užijte si čas s Karlem IV.